Dobrý. Původně jsme chtěli vyhlásit jenom první 3 z celého. Jo, ale byste byli tak dobrý, že nakonec jsme se rozhodli, že vyhlásíme každý turnus zvlášť. Jo, takže nejhůř můžete být 12. Což je pozitivní. Takže začneme od toho skvělého 12. místa v turnusu 1, což je tým Vyčičani. Máme tady někoho? Tady máme zástupce. Takže 11. místo Brute Force. Je někdo? Jo. Desátý místo Bratrstvo neohrožený. Tak vydrž, než jim to předám, prosím, že jo. No tak zase to... No ale ať mám přehled, no. 10. místo jsou tady. Nikdo se nehejbe, tak asi. Neohrožený jsou tady. Tak. 9. místo Felindra. Dělám, abych vás neošidil. Jsou tam 4, jo? 8. místo Čangli a přátelé. Pro všechny 4 účastníky. 7. Kladenští lovci 5-1. 6. Trabajokon Leché. Leče. 5. Bellatorec. 4. Kamikaze Revival. Tak, 3. Ještě ne, no. 3. Kladenští lovci 5-2. Tak. Díky moc. Díky za pečení žebříku. 2. Superkačeři z Roudnice. Jo. Díky. Máš štěstí, a 1. Ad Mortem Festinamus.